Taky se vám někdy stane, že potřebujete dárek k narozeninám, k Vánocům, nebo jen tak pro někoho, listujete katalogem a nevíte si rady? Avon je skvělý. Přichází s další novinkou a tou je dárkový průvodce. V aplikaci Avon On klikneme na mobilní katalog a přes menu se dostaneme k průvodci. Je to jednoduché. Stačí odpovědět na pár otázek. Pro jakou příležitost dárek hledáme, pro koho, jaký typ dárku by potěšil, ale taky kolik chceme do dárku investovat. Nyní si prohlédneme, co nám průvodce nabízí. Pokud nás něco zaujme, tak hned vložíme do košíku a objednáme. A pokud nechceme odpovídat na otázky, tak si můžeme rovnou prohlídnout celou nabídku dárku. Vybereme, co nás zaujme, vložíme do košíku, odešleme objednávku a netrpělivě vyhlížíme kurýra s balíkem. Tak co, vyzkoušíte taky dárkového průvodce? Já si myslím, že dárky, které jsem vybrala, udělají na Vánoce určitě radost. A nezapomeňte i na dárek pro sebe.